Zdraví, vítám vás u zcela nové série ze hry Might & Blade Bannerlord. Tohle je zcela nová série, neptejte se kam zmizela ta poslední, ano, byl Mega Patch 1.2.8, pokud se nepletu, se mi přestal fungovat, takže tady zcela nové série, zapomeňme na tu starou a pojďme se podívat na novou postavu, za kterou budeme hrát. Udělal jsem si tady týpka z Aseride, ano, opravdu se jmenuje Kozomrt. Jo, není tady, nehledujte v tom žádný podtext nebo něco takového, prostě jmenuje se Kozomrt. Jo, každý máme nějaké prostě preference v životě a jeho preference je mrtat kozy. Tady jsem se teda už rozdělil teda nějaké základní perky, rozhodl jsem se, že pojedu na lučištictví, hlavně, jo, hlavně luky, samozřejmě riding a potom tady se ještě rozhodnu, jestli tuhen nebo polearm, ještě uvidíme, možná se otevřeme všechno. Tak, ještě na začátku se podíváme, jaké módy jsem si nainstaloval. Když se na to tady podíváme, je to teda Bannerlord XP Tweaks. To jsem nechal víceméně v základu, oni tady už ty nějaké ty multiplayery jsou nastavené, takže to necháme prozatím takhle. Hill to kill, to bychom asi mohli nechat takhle, jo, je to takže nějaký základ. To nás vlastně healne, potom co někoho zabijeme, tohle nám zvýší nějaké XPčka. Které budeme dostávat. Tohle odebere Fog of War z postav, které nemají obrázek, tak mi to asi doplní nějaký základní, nebo nějaký, já vzpomínám, aby to nebyla taková ta šedá ikonka samozřejmě. Tak a teď už to nebudeme zdržovat a jdeme dále. Jdeme teda se podívat do hry. Jaký bude go v téhle série, popravdě ještě vůbec nevím. Prostě budeme tak nějak dobývat. A možná se trhneme potom, že jsme si třeba založili vlastní království nebo takhle, uvidíme jak to bude, každopádně pokud máte nějaký nápad, jaký by mohl být goal téhle série, tak neváhejte a píšte do komentářů. Takže, čím jim začneme? Začneme asi tím, že se pojďme si tady nějaký questík, co by nás nějak mohl jako trošičku nám jako pomoct, co se týče zkušeností, nebo respektive penízku, tady žádné questíčky bohužel nemáme. Tak jo, tak se tady podíváme, jestli tady by se mohlo teoreticky něco objevit. Pojedeme teda do hlubin asirajského území a pokusíme se tady najít nějaký questík, nebo možná nějaký menší houf banditu. Hele, tady je Unquit, s tím jsme se mohli rovno pokecat. Samozřejmě, Už teďka nejde zvuk ze hry, já se ptám. Ale měl by být, ano, jsem Kozomrt, ano, to jsem já, nered se svoli, ano, prosím, řekni mi něco. Dobrý, už zase nějaká hudba hraje, už jsem zvuky doslyšet. Tak, dobrý, nevím, co to bylo, ale tady je 5 lutrů. Kdo se pokusili hned na začátku takhle vyřídit 5 lutrů. A pokud se nepletu, tak my bychom měli mít, ano, máme look. Máme tady nějaký basic look, tak pokusíme se zavít 5 lutrů, já myslím, že jsme se o to mohli pokusit, pojďte. Nazdar. Tak jo, a tak, jdeme na ně. Jo, takhle mám vypnuté zvuky, asi efekty nebo něco. A potom jich zaslyším, ale tady jsou, že jsou takhle blízko, jo? Oh yeah, headshot. Počkej, ale já chci hudbu, já chci slyšet to lahodné lupání. Těch hlaviček, co tam budu rozdávat. Oh yeah. Jízda na koni, to samozřejmě chceme slyšet. Oh, ty jsi pěkně nakoupil, kamarádičku. Pěkně nakoupil. A level je tam. A pojďme další, šupak. Pět lutrů, nebezpečná skupinka. Ten jeden furt se tady snaží hodit nějaké šutráky na nás. Takhle krásně vyříme 5 lutrů, sice z něj nebude samozřejmě žádný lutíček, nic takového. Nebo bude, ale nebude to asi nic úplně spektakulárního, pojď. Na Nativum close. Tak, je to tam. Hej, victory! Yeah! Šikovnější, krásná práce, nějaký lutíček. Armorek a ruky pro nás, tak jo. Jedny grapey, tak to určitě bereme, dostali jsme tady nový level v ridingu, tak co si tady nedáme? Footman on horses, tak jo. Proč ne?
A dáme si teda inteligenci a zatím to budeme dávat do stewardu, samozřejmě, ať můžeme mít co největší grupu jednotek. Tak, tady mám nějaký questíček. Karavanu eskortovat. Hele, na to se asi zatím necítím. Za to se... A to je 9 lutrů, jo. Ale počkej. To je jedna jednotka. Jsem schopen ustřelit 9 lutrů. Uložíme to a dozvíme se to. Zkusíme to, zkusíme to, zkusíme takzvanou ostravskou férovku. Dneska to není můj šťastný den, jo. No tak uvidíme, uvidíme, pokusíme se. Kde jste? Tam jste, jo. Já jsem na poslední lutři, jo. Dokud nemáte žádné lučišníky, tak já myslím, že jsme celkem jako v pohodě. A nemuselo by to být až tak složité pro nás. Ano, hazíte šutry. Safra. To je taky malý lutr tady? Ty jsi malinký. Ty jsi baby lutr. Ale jo, já myslím, že taktika na koni s lukem prostě opět se vyplácí. A ty pci absolutně nezvládají příval damage. Takže pomalu by... 18 šípů, ty vole. By to chtělo jako finishovat, nebo možná rozjet nějaké headshoty. Už byly 3 hapka. Ano, tady zabili jsme toho baby lutra. Tak, další dole, super. To je mi krvácí hlava, ale HPček máme dostatečné množství zatím. Čup! Čup! A, ale lehni už, kámo, musím pošetřit ty šipy. Jako. Když vytahuje vidle. Tak to už je do tuhého. Tak, super, 8 šipů na 3 typky. Super. Tak, pojď. Čup! A ještě jeden, a ještě jeden. No, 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 tak dobře, hlava. A krásná práce. Ty brďo, super, super, absolutní punisher, punisher tady postranných lutrů. Tak samozřejmě nějaký armorek, ale nic co by nás nějak bůslo aktuálně. Tak, máme další trejtík, ty brďo, to se máme. Tam ten multiplayer asi bude celkem šílený v tom. V tom XP Tweaks, když se na to podíváme. Jako... Ale trošku to snížíme, já zase nechci úplně nějaké OPčko, jako jo. Tak rozumně, rozumně, dáme to na 4, takhle myslím, že to je v pohodě. Tak. Dobře, ale my potřebujeme nějaké penízky, hlavně, ať můžeme rekrutovat samozřejmě jednotky. A tady mám dalších 5 trooperů. 5 trooperů, 5 banditů, tak jo, tak jdeme na ně. Kamaráde, teďka jsem rozsekal skupinku. Teď co řveš, kámo? Ty tady řveš na jednotky, ale ty žádné nemáš, vole. Jsi trošku magor, ne? Tak kde máme? Tady, hop. Čup. Čup. Tak jo, hoši, chcete se přestřelovat? No tak jo. Vyjdete ale proti luku a jezdci. Jděte s kamerama, to prostě se zatím moc nevyplácí pro vás. Mě zajímá, jestli za headshoty je více XPček. Mě zajímá, ale pokud to víte, tak mi to můžete napsat do komentářů. Šup. A šup. A dobře. Co máme za zbraň? Máme one handed sword, tak jo. Victory! Yeah! Ano, ano, opět mi jebe, mám ten blade. To prostě tu člověk tu hru nemůže hrát úplně, když je zcela normální, to prostě nejde. Už jsem přetížený, jo? Fajné, fajné, dobře, dobře, dobře. Dalších 5 lutrů, jo? Ale no tak jako půjdu po nich, že ano? To je prostě, to jsou jako zkušenosti zcela zdarma. Tak, těch opět 5, tak to myslím, že by mohla být taková další formalitka pro nás. Ty vole, tak to letěl úplně mimo, ale trefilo to typka. Pojď, jenom headshoty, jenom headshoty. Ano? Nech mě. Já mám headshot challenge. Tak, ještě 2 headshoty a budu krásný a uspokojený. A ah, škoda. Tam to dostal do krku. No. A! Nech mě. Tak, tady máš, prosím, dobrou chuť. Jeden headshot. Ty vole!
To je frajer. No. Tak, super. Celá práce, děkuji moc krát, dalších 5 lutrů vyřízený, nějaký boostíček pro nás, no, to nám trošičku zvedne armor, když se budeme vypadat jako větší hadráci, ale to nevadí. Tak oboru všechno, jsem přetížený, já tomu rozumím, ale vůbec mi to nevadí. Tak, jakým směrem se vydáme teďka? Možná se podívám podívat do téhle vesnice, jestli se tam něco nebude dít, jestli tam nebude nějaký kvestíček. A neděje se tam nic, tak asi prodáme... Prodáme byproducts. Tak, já se to samozřejmě tady loknu, protože nechci prodávat papanko a jinak všechno si nechte. A 500. I tak jsem přetížený, jo. Dobře, tak asi rekrutujeme typky nějaké. 1, 2. Já myslím, že 5 by do začátku stačilo, přetížení už nejsme. A ještě tady rovnou koupím nějaké jídlo. Tady bude zalevňocha. Grain bych chtěl, prosím. Za 13, jo. A to není úplně levný grain. Že vezme, už jsem zase přetížený, ty kokos. Dobře, vezme teda jenom trošku grainu. Takhle, dobře. Tak, to by mohlo stačit. Pro našich 5 jednotek. A můžu, jo, Ultra určitě nechci rekrutovat. Tak co máme tady? Special Weapon Order, a jo, tak to je asi něco na blacksmithing, že blacksmithing aktuálně rozdělený vůbec nemáme. Možná trošičku ještě přidám tu hudbu, protože ta hudba... Tak, ať něco slyšíme, ať slyšíme tady ty arabské melodie, lahodné. Tak jo, jedem. Jedeme a hledáme nějaký kvestíček, nějaký kvestíčky, tady taky není žádný kvestíček. O, tady máme nějaký kvestíček. Co pak tady máme? Train troops, hele, tak na to prdím. To je otravný kvest, je to strašně na dlouho. A pojedeme tady tím směrem, že tady nepotkáme teda stepní bandity, protože ty by nás absolutně jako roznesli na kopitech samozřejmě. Tady taky nic, dobře, dobře, zatím to nejdoupí, úžasně. A tady máme kvestíček, tady máme kvestíček. Tak co tu máme? Žgeng. Ale gangbang si nechte. Ta ven, není tady nějaký, no nějaká společníka, aby jsme se mohli, a to ještě brzo, jen v karavanu. A tak dále, zase, nebudu ti trénovat jednotky, kamaráde, to je strašně na dlouho quest. To jsem opravdu nechce, a to jsou 3 banditi. 3 desert banditi. Tak dobře, určitě se vylepšíme luky. A inteligence trošičku, tak to by zatím šlo, ještě mám jeden pointík. Máme ještě jeden pointík, tak do luky máme na max, tak fajn, vyřešeno, tak se uložíme. Uložíme si to a půjdeme zkusit se pojít na tři tady ty bandity. Uvidíme, desert bandit. Oni nejsou na koních, aha, já jsem si... OK guys, hej, vyběžte někam dozadu. Já to tady vyřeším za vás. Doufám teda. Jup. Aha. Takhle byla hodně naivní střela, ovšem. Tak pojď. Ježišmarja, Dave. Když vyfasuješ nějaké jednotky, tak se před něma strapňuješ, jo? Už já vám je načnu. Ty vole. Tak jo, všichni vemte si je, trajte. Victory! Krásná práce. Máte hned upgrade díky. No, rustíček si určitě vezmem. A když se na to podívám. Podíváme se na to. V klidečku, tohle není žádná speedrun série samozřejmě. Kde to máme? Enko, a dáme Aseraj, dáme rekruta. Tak. Co budeme chtít? No, budeme chtít asi všechno. Ale na začátku bych chtěl asi hlavně lučišníky, takže půjdeme tribemeny. A Aseraj, Master Archer, jo. To nejpadá špatně. Samozřejmě Palace Guardy budeme chtít taky, protože ti jsou prostě totálně najetí. Absolutně miluji tady ty jednotky.
Pojď se na ně, prostě z těch jde strach. Takže tribe many, OK, dobře, takže tribe many. Fajn. Tak nějaký questíček, žádný questíček, dobře, tady ještě z lootru, tak ty bychom teoreticky mohli spráskat samozřejmě. No já jdu na vás, chlapi, já se vás nebojím. Tak jo, hoši. Ty tam můžete tady jako jo. Až se vám opět tady pokusím trošičku rozjet, jestli je dorazíte a to vám dá experience, jo? Tup. Jako běž jak posrání ten luxus, vole. Vaše vy vůbec neskepujete ty legde, ty vole, to je hrozné. Tak dobrý charge. Tak co vy tady? Tup. Tup. Jeden. Dva. Headshot? Do plešky? A bohužel. Victory! Celá práce další a bude pro naše jednotky, jeden zentec. Ale lepší botičky pro nás a nějaký hovinka, nějaké ty hovinka. Tak, co máme tady? Máme tady nějaký spektakulární kvestík. Potřeba štůl, jo? Ne, dobře, tak já ti je přivezu. Já ti přivezu teda nástroje, to bych mohl zvládnout. To si myslím, že bych mohl zvládnout. Tak, záleží, kolik stojí, ale. Ale stojí celkem málo, já se možná trošičku rozšoupnu. Počkej, já vám prodám všechno, co ne to. Jsou 200. Vezmu si 4 tuly do foroty, ano. Tak, co, a co máš za quest? Stolen goods. Dobře, tak na to ti prdím. Tak nazdar, chlapče. Kde to seš ty, jo? Hello, I'm Kozomort. Můžu za to dát 140 goldů, nebo co to tam psal? Můžu za 55 flaxu, jo? OK, dobře. Uvidíme, za kolik ho prodáme. Tyba, já jsem asi brutálně přetížený, nemáš tady nějaké jednotky, které by mi trošičku pomohly, a vás vezmu všechny chlapče. Já je vezmu všechny ty chlapce tam, no moc nám to nepomohlo, ale tak jdeme je prodat. Jdeme prodat, uvidíme, jestli nám to přihodí nějaké ty denárky, nějaké ty juicy zlaté denárky. Tak, ale jo, tak stálo nás to nějakých 250 denárů, máme 500, tak asi dobrý. Tak jo, tak máme 11, to je tak nějaký další questí, tak jdem tam. Máme třeba nějaké bandity, kamaráde. Mám někam stádo, jo, jako delivernout, jo, ale já budu muset, pokud se nepletu, já budu muset nejdřív koupit. Na to určitě nemám. Co to máš ty? Ty přeš tools? No tak to jsem, kámo, to jsem tady pro tebe. Ale, nazdar, už jsem zpátky. Hello there. A něco jsi mi dal? Co jsi mi dal? Dá mi něco. Jo, dá mi klej. Aškaru za 61 bych ho prodal, jo. Jsme zpátky. Ale mohli bychom, jo, asi bychom mohli Safra Porte, proč sakra ne. Jo, ty máš to stádo. Tak jo, jedeme. Jo, ta hudba to je nějaká strašně divná, ty proč zase nic nehraje. To určitě není v nastavení, hlasuje to se v pohodě. To si teď akorát nic jako stávný background. I don't know. Každopádně jedem si pro naše penízky, pro naše dina, a tady hideout, ale ten ne, na ten se rozhodně 10 banditů, jo, desertní, hele. Ale může se o to pokusit. Vložíme si to, kdyby náhodou se stala nějaká sračka klasická. Klasická Mountain Blade sračka, jako nevím co, třeba kdyby se tady objevilo dalších 15 banditů a ty by skočil do toho fajtu. Nazdar, ale mám problém. Redujete bohužel moje území a už jsou tady i koňáci.
jsou tady koňáci. Tak jo. Tu jsme koňáka. Oh shit. Krásný headshot. Charge guys. Hej. Já mám napřímo jednu, dvě jednotky, to je, to jsou připuštěné ztráty. Připuštěné? Připustné? Tak jo, pojď, pojďte, dejte mu! Jsi se do nás najede jak blázen? OK guys, takže my uděláme, tohle už jsem zažil jednou. Víc než jednou, tady dáme F5. Zkuste takhle a... No dobře, zkuste to zatím takhle, no prostě jenom držte. Kurva. A kdybych měl třeba něco, kdyby měli štíty, chlapci, tak nám dám shield wallu a samozřejmě ten... No to koně. Pojďme, pojďme, že to nesnáším naháně tady toho jednoho disky, to je děs. To je děs. No, možná takhle bude konstantně prostě chargeovat, ano. Jdeš tam, ty pojedeš zpátky. Já tomu rozumím. Oh, tak jo, chlapci, tak pojďte nahánět teda, no. Tak, připravit ke střelbě. Ještě tu, ano. Super, krásná práce. Krásná práce. Pome guys, pomeraj ho. Tyve zas. To ten první padl tak krásně, tak haluzovně a teď tady budeme česovat toho jednoho blázinka, jo. Asi hej. Víte, že hovno děláte, kurva. Já vím, že jenom vám prostě... Děláte kopí, no, já vím, no. Kde je? Tady. Pojď sem. To je těžko, no, ten můj kukus se na něj ani neotočí, no. Pojď sem! Rapid! Super, střel do koně. Vidíš, že on to bude objíždět celé, ne? To je blázen. Jde shield wall, i když nemáte shield. To je, co to je za trickstra? Co to je za trickstra, normálně tady ten týpek? Tý kokos, tak to asi střihnu, protože to je mazec. Aha, no, konečně. Tak, toto trvalo, já jsem mu zastrašil tím, že ho vystřihnu, toho chlapa. Nakonec dobrý, oh, i nějaký armorek, oh, 12 armor, oh, je, yeah, 12 armor naše botičky. Spíras. No. Spíru zatím ne, beru tohle všecko, ano. Jsem přetížený, já tomu samozřejmě rozumím. A tady se vyprázdníme, tady se krásně vyprázdníme a půjdeme prodat ty věci, co jsme, ten clay. A byproduct? Budete mít? Já jsem 700, super, máme DC 2000, ale co mám tady nemat, nechcete tools rovnou? Ne, dobře, takže jdeme tady. Tak jdeme prodat ten clay. Doufám, že teda ta cena se nějak drží, doufám, že to tady nespadlo ta cena nějak drasticky za to dobu, co jsme tady naháněli s tím bláznem. Ne, já jsem ten klip prodal samozřejmě v tom teďka, že? Já jsem dal to, že jsem dal prodat všechno, no. Kurde, safraporte, chlap, já jsem hlupák. No nevadí, nevadí, bylo tak pár storků, možná tak 100 denárů jsme prodělali právě, nic jako tak hrozného. Tak co tady máme? Party speed plus 2%. To není špatné. Asi si dáme party speed plus 2%.
penalty za to, když střílím z luku, 15% menší, no. Já moc nebudu mít asi tuto sérii jezdců na koních, takže si dám asi tady party speed zatím, super. A medicínu, ok, medicína by šla. Tak co tu máte za quest? Bounty Hunters, no. To je trošičku... Dobrý den, pane, vy jste Swordman, že? Já vás, ale víte co, za kolik budete do mých služeb? 5 kilo. Hele, já to beru. Já toho chlapa beru a zkusíme... Zkusíme tady osvobodit tady tomu šéfkovi někoho, nějakou rodinnou příslušníka, kterého má tady v tom hideoutu. Tady v tomto. Myslím, že by šlo. Hele, máme upgrady, super. Tak, archery, samozřejmě chceme archery. A chceme... Tripemeny. A chceme ještě tripemeny nějaké, proč se fran, ne. To, není tady ještě nějaký, než jak vestík, ale nějaká menší skupinka, na které bychom se nalevlili trošičku ty naše jednotky. Protože když tam půjdu s úplnýma zelenáčema, tak to samozřejmě nedopadne úplně dobře. Nadar. Nebudu dávat autoresolve zatím. Zatím se mi to nikdy nevyplatilo, takhle z začátku hry dávat autoresolve. Tak, mají jednoho jezdce na koni, dobře. Dobře. Jo, tam bude po mě házet teďka hovna, dobře, tak ten, ať si hází, se na nic netrefí. Čup. Čup. Tak. Vaši, vy mě absolutně ignorujete, to prostě za to zaplatíte svým životem. Pup. Tak, super. OK. A tak prostě. A hoši, vy se nalevlujte, já jdu chasovat toho. Je ten šílenec za tom, tady. Tam je. Tak, super, vy jste ho absolutně zmasakrovali. I tebu! Oh, ty Archer ho sundal, super. Victory! Ta další dva prizení k nám a nějaké ty itemky. Tak určitě, co bych chtěl udělat hned, než na to zapomenu. To je, že dám inventory. Přepnu se tady na Tuna, pana Swordsmana. Tak určitě mu dáme palcát, máme co nejvíc zajaců, dáme mu tohle, dáme možná lepší čapku a to je vlastně všecko. Tak super, tak co? Se takhle to objedem a uvidíme, jestli to třeba další skupinka lootru, fajn, to vidím velmi rád. Můžu tady upgradeovat opět, ano, super. Super. Ale nazar, já vím, že vás jenom 5, nás je 18, ale prostě... Jo, on má ten má to, jo, koně. Koně mu potom sundáme určitě. Protože Natanos je náš bratr. Tady pan Sportsman určitě povede naše pěšáky do bitev. Tak, kill them all. Tak, super. Super, nějaké upgradičky pro nás, dobře. A lepší tady hlava, to bereme na rybičky. No my jsme, jo, jídlo ještě máme nějaké, fajn, fajn. Tady dáme inventář a dáme si teda na Tuna. Já mám toho koněti akutně odebírám a dostáváš tady lepší turban, jo. To máš za to, jo, to prostě dáš mi koně a dostaneš lepší turban, já si myslím, že to je úplně v pohodě. Tak, jídlo nějaké ještě máme. 5 jednotky jídla, to myslím nám stačí prozatím. Tak co, ještě jednu skupinku by to chtělo. A tady je 13 banditů. 13 banditů, ale to zase bude hodně experience. Stihneme to dřív, než bude noc. Já si myslím, že jsme teoreticky mohli. Tak pojďme na ně. Pojďte sem. Jo? Yeah. Yeah? Tak co ty, chlapci, pojďte. Pojďte zatím sem. Tak.
Tak pojď ty koňáku. Super, dostal za půlku, tak já myslím, že bychom mohli už dodělat, ne? Minimálně se o to pokusit. Vy opět ignorujete, guys, jo? Mě to celkem uráží, ale... Mě to uráží jako... Archi dozadu, hoši, já jsem nechtěl dát, ať jdete za mnou, pardon, to byl můj misklik, tak. Kam to letělo tohleto, ty blázen. No, super. Tak, super, super. A brýdičky pro všechny, dalších pět prisonerů. Tak, lepší armorek, lepší hlava. A to je všecko, super. Super, a můžeme promaličkat ten hideout. Tak jo, uložíme si to. Ještě se teda podíváme, jestli... to jsem nechtěl, jestli jsem inventář. Jestli je spojené, jestli tady nemůže nám dostat něco trošičku lepšího, protože přece on bude jedna z těch hlavních sil, hybných, ježišmarja, dobře. Čištění hideoutu, tak určitě budeme potřebovat jeho pomoc na maximální úrovni, bohužel nic. Kámo, a dostaneš tuhle, jo, ty už máš spíru, aha, dobře, tak jo, jdeme na to, jedem. Není čas, já se čas, jako natáčím posraných 31 na minut, dobře. Tak jo, F5, uložíme si to na krasavce. Tak jdeme na to. Počkáme do večera. A tak, koho vezmem? Ale ne, necháme to takhle prozradím asi, proč ne? Tak jo. Takže hoši, vystřelit tak potřebujete a pojďte za mnou. Vystřelit tak potřebujete. Nebo že jsem za pár dní nenatačil, už to je trošičku cítil. Už trošičku jsem jako rozmluvený. Ale dobrý večer, já tady je to nějaká dobrou kamufláž. Tak dejte jim. Super, tomu jste dali čoudy. Tak ale pojďte za mnou, jo? Než se tam budete nabíhat jolo, jo? Žádné jolíčka tady, jo? Jediné jolíčka tady budu dělat já, jo? Já jsem tady... No, to měl být headshot. Tak, můžete ho teda načaržovat, tohle jednoho, ta si je v pohodě. Ty ve mega lag. Já mi nikdo nezdechnout, jo? Jestli někdo zdechne, tak ho popravím. Jo? Pokud umřete, tak budete mrtví. Ještě jednou. A tomu dáte, tak vylegujeme i jako one handy. Co to minulé, pokusíme 17 damage, OK. No, pojďte za mnou. Dobrý večer. Bude takový drobný noční přepad. Bylo tam nahoře, že až? No dobře, no, tak já běžím. Nemůžeme vyredovat ty zásoby tady aspoň? Asi ne, že? Pojď, ale utíkej, chlape. A to je teďka nic moc. To máš z toho kebabu, co furt žereš? Ale neboj, za chvilku rozšíříme kebab do celého světa. Náš kozomrdí kebab bude všude. Tak, halo, halo. Halo, tu nikdo? Hey guys, charge. Já už tam vidím jednu oběť. Co nám padne za oběť? Ano, oběť, co nám padne za oběť, to bude ona. Tak, tam je chlapec. Tak jo. Latun se toho nebojí, ten jde bomby. Jen jeď, chlapče, ty budeš. Z tebe bude absolutně šilený elitní voják, z tebe bude. Absolutní gád. A pěkné tady. Trošičku jako rozlehlé. Trošičku to trvá díl, než bych jsem jako potřeboval, ale jo. Ale jo, je to pěkné. Tady hrádek, nějaká zřícenina, základní tábor. Super. Já jsem hrozně pomalé sem. Že to se mi nelíbí, pojďte za mnou. Já jsem přišel taky nalevlovat. Já potřebuji hlavně král. Vy časem umřete, jo, všichni. Časem vy všichni půjdete, jo, ale... Ale potřebuji se tady nalevlit i... Já se potřebuji nalevlit. Čubo!
Ty vole, pěkně. Aha, my jsme tam jednoho nechali. Ty kokos, to jak je pěkné tady. Oh, to je fajn, ne? Ty pičo, tak co tady s tím chlapcem? Dáme si s ním duel, nebo ne? Já si myslím, že... Že ne. Ty pičo. Já si myslím, že bych ho ani nedal. Hej. Sekej, vole. Tak. Přišli jsme od někoho? Přišli o dva? O tribemeny? To ne. Za to zaplatíš. Tak jo, přišli jsme na dva tribemeny. Ale já si myslím, že... Že by luteček by z toho mohl být celkem fajn. Ale dobře, nechám vám tady jednoho lutra, no jo, oh yeah. Oh yeah, samé krásné věci, i šála dokonce, no jo, tak to beru. Ale jako luxusní celkem kopí. No dobře, bereme všechno a jdeme dále. Super, kvestičo, to je 4500 godičů. No tak to vidím velmi rád, já pokud se nepletu, tak když jdeme za Aseraj. Tak počkej, dáme si ještě tady tritiky. Damage with Pout Mount. Asi proč ne? Combat movement speed nebo hapka? Vezmu se asi movement speed. A atletiku bychom si mohli dát o jeden bodíček. A leadership bychom taky mohli pomaličku začít tryhardi. Tak social, super, děkuji. A tady náš swordman, ano, atletika. Tam ty budeš kapitán, ty budeš teda hlavně kapitán, jo? Dáme určitě damage. Damage. Vždycky damage. A jsou nějací banditi, tě nás nezajímají. Kolik? Já se teda přesně nepamatuju. Kdo má karavanu? Ty máš karavanu. Dobrý den, já vás zdravím. A jsem Kozomor. Ano, přesně tak. 10 500 goldíčku. Dobře. 10 500 goldíčku. To jsme tak na půl cesty teprve. Ale to nevadí. Každopádně my jdeme pokračovat ve questech. Tam ještě jeden hideout. Já si myslím, že jeden hideout bychom si ještě mohli dát a potom už ukončíme tuhle epizodu. Je tam teoreticky, kdyby se tam podařilo dorazit ještě dneska večer, to se nám bohužel nepodaří. No to nevadí, Ale máme levlíčky, Ukaž, co tady máme. 10 upgradeů. Fajn. A začneme trošku dělat i ty mamluky. Uvidíme, co to dá. 17 lutrů, jo. Ale tak jo, dáme si lutry. Oh, never mind, ne, dobře, dám F5. To bude na trošičku challenge. Na trošičku jenom. Tak jo. Je jich skoro dvakrát víc než nás. Tak. A mají tři ty, no. Dobře. Utišníci se a podáte luz. Plus formation a vyberte prostě se zde zatím, tak jo. A teoreticky můžete udělat zatím shield wallu, protože budou naježdět ti koňáci a ano, že jdou ti blázni. Já jsem možná mohl dát to kopí, že? Oh! Tak, fajn. Jeden mrtvej, jeden už na půlce, tady tenhle. Škoda, že to jste mohli kurva sejmout, ne, že nebo? Ty těch pěšáků? Ty kokos. Já po mě trošku už rozjet tady. Mhm. Rozjet, anebo někde rovnou i dojet. Super, někteří se nagrovali na mě. To tady ztratíme hodně notek. Tohle bude krvavá bitva. Tohle bude moc krvavá bitva, si myslím. Tak fajn, tady jsme dojebali aspoň jednotka. Kámo, ty se toho nebojíš, ale... Tady ta jednotka, tady ta vlevo, ta se toho nebojí. Tam hned je hashtag balls, ty vole, už je mrtvá, no. Ty tady hazí shootery, kámo, měl bys třeba na blízku, ale to máš větší šanci, že mě trefíš.
Hele, chlapče, jestli tak šukáš, jak házíš, vole, tak tvoje, radost, tvoje stará musí mít hodně radost, vole. A dostat do kotníku. Jeba, tohle bych trefil. Fajn. Tak jo. Jeba, přišli jsme o 4 jednotky. A přišli jsme o ty beduiny, které stejně nemůžeme aktuálně levelovat, takže whatever. Hej, no má dole, super, super. A, tak další zajáci pro nás, máme příliš mnoho zajáců, já tomu rozumím, ale aktuálně s tím vůbec nic neudělám. Tam je lepší turbán a tak dále a zbytek beru taky, tak jo. Je tady nějaké, je tady městečko, ještě zajdeme do města, vyprázdníme se. Zajdeme do města, vyprázdníme se a potom se ještě podíváme na ten hideout. Fakt jdeš do mě, kámo. Fakt jako. Ale bych si udělal nějaké koňáky. Mohl bych, že? Takhle jako koňáčky si udělat nějaké. No já si myslím, chlapče. Ten turnaj. Tak jo, rozloučíme se turnajem. Hotovo, rozhodnuto. Tak jo, vyprázdníme se. Tak už nechci prodávat ani koně, nechci prodávat tak tež. A hlavně teda žádné žrádlo. Tak máme tady upgrade pro našeho kamaráda něco. Ano, lepší hlava. Super. Horší armor. Ochlup, lepší boty, rukavice máš už tak tež. A zbraně žádné, jo. Tak právě teda všecko. Ok, 2.8, no tak to je super. Tak, a počkáme. Počkáme. A přihlásíme se do turnaje. Arena. Ano, přesně tak. Klasice do turnaje. Bamboo X. No. Tier 4. Je to hrozně taková bambusová sekera, no ale dobře. Nebudu zatím sázet, protože... Jako... Nemám žádný armor. Tady není tak jasné, že zatím vyhrajeme. Kdybychom aspoň měli nějaký solidní armor, tak si řekl, že to můžu potáhat na melee combat, ale to bohužel nestane. Takže naštěstí tady mám aspoň luk. Ej, super. Super, přeskočit kolo, přihlásíme se další 4v4. Mhm. Na toho lučišníka tam vyřadit, tam dáme za 17, jo, tam má trošičku jiný armor, tak ten typ, co to je za typka? Ta arva? Já mu do toho vstoupím přímo, té arvě. Ale tohle hoši, tohle nevypadá dobře, jo, to musím tady... Tady kurva... Nevypadá vůbec dobře, ale... Try hard? Oh. Pojď Arbo, já vím, že máš totálně lepší armor, že jsi lepší bojovník než já. Ale já mám chuť, victory. Tak pojďme, máme javelinky, jedna velinička. Aseraj veteran infantry, trošičku nejtější typeček než jsem já. Ale nemá tak dobrou mušku jako já. Pojď. Super. Ty vole, ty smrde. Au. Má rychlejší one handy než já. To je smrt. Zhyň. A jdeme proti princovi. Já jako zomr proti princovi, tak to je velmi vyrovnaný duel ovšem. Tam se hodil kámo, jsi fajný. A já? A do kolínka, takový javelinek, tak to je asi hodně sympatické. Tak super. Jeli jsme první turnaj. Let's go. Mám drobnější lagísek. No, tak za kolik prodáme? 800, ale jo, to samozřejmě bereme. Tak ukáž, že to jsi byl ty, kámo.
To ty nejsi ale vůbec špatný, vole. Kapu, že mám už mám sportsmana. Ach. Ještě tady má nějaký úkol někdo. To si necháme asi na příště. Jo, to si necháme na příště. Tak jo lidi, pokud jste dokoukali sem, tak děkuju moc, nezapomeňte dát like, případně napsat nějaký pěkný komentář a pokud ještě nemáte, tak dejte odběr. Díky moc a zatím se mějte. Čus.